Tady! Ještě to na koncu! Ne? Až nakonec, ne? Tady to máš dobrý! Tam bych nejezdil. Ne? Tam bych nejezdil. A ne tam mělký. To je tůně, viď? Paráda, vidíš to? A ty to chceš objíždět. Ale my nepotřebujeme na druhou stranu. Jak to žene? No? Jak to žene? Možná někde, já nevím. Teď kolem té silnice, pak je tam lom nalevo, tak tím lomem. Je to zhruba někde tam, jak jsou... Tak teď mu řekne, ať jde zpátky, jo? No tak může. Tak. O kousek dál. Tak kousek zpátky musíme jet. O kousek dál, tam leží takový kaňor na cestě mrtvej. Celej ještě. Kecáš. Ty pojď podívat. Tak já zase mám přijet zpátky, jo? Pojď zpátky a pojď.